Školky ve městech praskají ve švech, menší mateřské školy naopak potřebují děti. Kříženec staffordshireského teriéra ohrožoval obyvatele Milevska, pes zaútočil na strážníka. Vědci z Jihočeské univerzity vyšlechtili nové plemeno kapra, amurského lisce. Dobrý den u zpráv Jihočeské televize. Zatímco ve velkých jihočeských městech praskají mateřské školy ve švech, v menších obcích mají dětí nedostatek. To pro školky znamená mimo jiné méně peněz od kraje. Někde přijímají i děti mladší než 3 roky. V Českokrumlovské mateřské škole Plešivec přijali stejně jako v minulých letech všechny děti, které se přihlásily. My máme kapacitu 126 dětí a do kapacity na příští školní rok můžeme ještě přijmout 7 dětí. To zásadní kritérium je věk dítěte. To znamená, že předškolní děti mají samozřejmě největší šanci se dostat do mateřské školy a čím jsou děti mladší, tím vlastně mají jakoby menší počet bodů. Dvouleté děti bereme výjimečně. Řada jiných školek, například v Českých Budějovicích, praská ve švech. Oproti tomu školky v menších obcích by víc dětí přivítaly. Například ve Chvalšinách by mohly do plné kapacity vzít až 12 dětí. V minulých letech byly silnější ročníky a ty rodiče, protože ty děti, prostě těch dětí bylo víc. Pracujeme s takovým počtem dětí, který prostě se narodí a který přijde do té mateřské školy. Pro podobné školky jako ve Chvalšinách to znamená problémy s financováním a také změny úvazků. Ve chvíli, kdy není školka naplněna, dostává menší příspěvky od kraje na platy učitelů. V současné době přijímáme i dvouleté děti, je to z toho důvodu, aby prostě ta kapacita nějakým způsobem byla naplněna. Ve Chvalšinách přijmou 8 dětí pod 3 roky. To je maximální počet, který jsou učitelky ve školce schopné zvládnout. Takto malé děti totiž potřebují větší péči než starší děti. Ministerstvo v současnosti pro mateřské školy připravuje peníze právě na chůvy, které by o nejmladší děti pečovaly. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Muž a jeho pes znepříjemnili život obyvatelům Milevska. Pes volně pobíhal na sídlišti a choval se agresivně. Na benzínové pumpě pokousal strážníka městské policie. Muže za to jeho majitel, který psa nezvládal. Neznámý muž se minulý týden pohyboval po Milevsku se svým psem. Městská policie dostala několik stížností na volně pobíhajícího psa. Opilý muž se s ním nakonec přesunul na benzínovou pumpu. Pivo, tak si teda vybral, vzal si z zadnice pivo. Načež jsem mu řekl, že prostě s tím se musí odejít ven, že prostě není možné, aby byl prostě na šopu s tím psem, který ho samozřejmě nechal ještě volně běhat ke všemu a bez náhubků a tak. Muž odmítl opustit obchod benzínové pumpy a sednul si ke stolku. Během pár minut usnul. Začali vlastně chodit lidi a někdo šel prostě si třeba pro kafe nebo prostě pro pití, že jo, do ledničky a ten pes prostě po těch lidech jakoby vyjížděl, no, protože asi nějakým způsobem ho chtěl bránit. Obsluha čerpací stanice zavolala na linku 156. Městští strážníci dorazili na benzinovou pumpu během několika minut a přivezli si sebou i potřebnou výbavu na odchyt psa. Přišli dovnitř, přijeli asi 3, myslím. Tak ten pes po nich samozřejmě vylít hned, jako, takže tomu jednomu se zakous do nohy. Jeden zůstal s náma vevnitř, ten nám teda řekl, jako jdeme zpátky za pult. Policisté během několika sekund odtrhli psa od napadeného strážníka a zvíře sklidnili. Na takové akce jsou vycvičeni. Strážníci městské policie mají všichni zkoušky státní veterinární v Brně na veterině. Během celého zásahu majitel psa spal. Policisté ho zbudili a společně se psem odjeli za veterinářem. Ten potvrdil, že se jedná o křížence staffordshireského teriéra a že je pes očkovaný a očipovaný. Zraněného strážníka ošetřili na chirurgii. Byl pokousán pod kolenem na levé noze. Majitel psa dostal pokutu 1000 korun. Podle policie má trvalé bydliště na městském úřadě v Praze a je narkomanem. Určitě strážníci splnili všechny zákonné podmínky ohledně zákroku, který prováděli. Majitel za psa zodpovídá. Především v případě bojového plemena je důležitý jeho výcvik. Zůstaň. Je to pes, který potřebuje trénink a musí se na to důkladně. Určitě to nenechat jen tak. Samozřejmě potřebuje pohyb, potřebuje hodně pohybu. Je to náročný časově, ale musí se tomu psovi přizpůsobit. Pes se choval agresivně, což není jeho vina. Za napadení strážníka může majitel psa. Čistokrevná bojová plemena se cvičí už jako štěňata. Kříženci jsou podle odborníků problematičtí. Jejich povahové vlastnosti jsou méně předvídatelné. Josef Slabý, Jihočeská televize. Českým a rakouským celníkům a policistům se podařilo rozkrýt mezinárodně organizovanou skupinu pachatelů, kteří vyráběli a distribuovali drogy. Zásahové jednotky zadržely celkem 18 osob, z toho 7 při zátahu na jihu Čech. Výrobu a obchody u nás i v Rakousku organizoval 31-letý muž z Českobudějovicka.
Zásahové jednotky zajistily začátkem dubna 5,5 kg marihuany, 386 rostlin konopí a půl kila tablet extáze. Více než stovka studentů prvodárců už darovala krev v rámci třetího ročníku studentského krvebraní. Do akce se zapojili studenti středních, ale i vysokých škol. Navštívili transfuzní stanici Českobudějovické nemocnice, aby darovali krev a pomohli lidem, kteří ji potřebují. Studentské krvebraní pokračuje až do května. Velký úspěch si připsali vědci z Fakulty rybářství vod Jihočeské univerzity. Podařilo se jim společně s jihomoravskými rybáři z Pohořelic vyšlechtit nové plemeno kapra. Amurský lisec je odolný proti nemocem a je jedinou uznanou rasou za posledních více než 20 let. Tak to je on, amurský lisec. V žilách mu koluje krev původního divokého kapra, jehož domovem kdysi byly vody východní Asie. Jeden z prarodičů byl amurský sazán a to je víceméně jiný rybí kapří druh, který byl k nám importován v 80. letech ze Sibiře. Vyšlechtit nové plemeno kapra, které přežije i v nehostinných podmínkách, trvalo vědcům dlouhých 20 let. První myšlenky před těmi 20 lety právě byly zaměřeny na to, aby se vyšlechtilo lysé plemeno, které bude odolnější a tvrdší v podmínkách, hlavně ve vyšších nadmořských výškách. Musíte čekat minimálně 5 až 7 let, než vám každá populace ryb od toho plůdku dospěje do generačního věku, tak abyste získali ryby, které můžete vytírat. Vědci museli odchovat 3 generace, než získali jedince, kteří dají první potomky nového plemene. Vypadá to na kluk, jo, určitě kluk. O amurského lisce je už teď mezi chovateli velký zájem. Primitivní předek mu totiž předal velkou odolnost, především vůči smrtelnému onemocnění, které způsobuje tzv. Koi herpes vir. Ten děsí všechny rybáře. Je to jeden z limitních faktorů, který by mohl zapříčinit velké úhyny obsádek v rybničním hospodářství. Amurského lisce bychom si mohli koupit už za 3 až 4 roky. Chutnat nám bude stejně jako kterýkoliv jiný kapr a rozdíl by neměl být ani v ceně. Petra Pitra, Jihočeská televize. Ministerstvo dopravy upřesňuje novelu vyhlášky, podle které u kruhových objezdů mohla, ale nemusela být značka Dej přednost nebo Stůj dej přednost v jízdě. Médii pak prolétla zpráva, že se změní přednost na kruhových křižovatkách. Nový metodický pokyn, který dorazil na obecní úřady, nařizuje označovat tyto křižovatky tak, aby měla dál přednost auta jedoucí po kruhovém objezdu. Na jihu Čech pomalu končí jarní výlovy rybníků. Rybáři z Hluboké nad Vltavou prodali 150 tun ryb. Stejné množství kaprů vylovili i třeboňští rybáři. Na Novohradsku ještě výlovy neskončily, měly by pokračovat do konce dubna. Vydatný déšť zlepšil situaci s nedostatkem vody. Například na Hlubocku se alespoň polovina rybníků dostala na normální hladinu. Budějovický půlmaraton získal od Mezinárodní asociace atletických federací zlatou známku kvality. Začátkem června se v Českých Budějovicích poběží půlmaraton už po páté. Do ulic krajského města letos vyběhne 3400 běžců. Sportovní atmosféra v loni ovládla České Budějovice. Na trať půlmaratonu vyrazili 3000 běžců. Spousta lidí poznala své limity, ale většina mluvila o zážitku. Budějovický půlmaraton získal před letošním pátým ročníkem zlatou známku kvality za vysokou sportovní a organizační úroveň závodu. Získat zlatou známku je možné na základě jasně daných kritérií, které dává Mezinárodní atletická federace. Tahle medaile je vyznamenáním pro akci, která přivedla do budějovických ulic tisíce běžců. Ten hlavní díl práce odvedli organizátoři, kteří samozřejmě už několik let tady piplají ten závod. Letos se v Budějovicích poběží už pátý ročník závodu. Vytrvalců bude víc než před rokem, 3400. Kapacitu půlmaratonu už naplnili z 80%. Pokud někdo ví, že chce běžet a má natrénováno nebo ví, že ještě dotrénuje, tak má nejvyšší čas se přihlásit. Na trati znovu uvidíme vynikající kenské běžce, ale i českou špičku, Homoláče nebo Kreisingera. Budějovický David Vaš letos závod vynechá, protože chce ušetřit síly. Za 14 dní po budějovickém půlmaratonu se běží mistrovství republiky v Táboře, kde bych chtěl startovat na trati 5000 metrů. Organizátoři závodu tvrdí, že se z loňska poučili. Problémy s omezením dopravy by měly být minimální. Z pohledu obyvatel dochází k tomu, že průjezdné oblasti budou větší, bude vždycky možné vyjet z jakéhokoliv místa. Trasa půlmaratonu se změnila. Oblast mezi Pražskou a Nádržní ulicí bude přístupná i během závodu. Budějovický půlmaraton se poběží 4. června. Pohybuje se po určitých uzavřených trasách, tedy to znamená i určitou toleranci a pochopení ze strany obyvatel. Sportovní a především běžecký svátek opět podpoří město České Budějovice. Ta podpora města je ve dvou
surovinách. Jednak je to finanční, mám dojem, že letos jsme uvolňovali 300 tisíc korun. Budějovice zajistí i další věci, například dohled městské policie. S přípravou a organizací závodu pomůže 600 dobrovolníků. Ani letos nebude chybět rodinný běh pro 2,5 tisíce účastníků. Já myslím, že lákadlo je to obrovský, je to prostě plné emocí a ti lidé ty emoce potřebují a ty rodiny potřebují vidět toho taťku, který tam běží. Radost běhání má čím dál víc amatérských sportovců. Budějovický půlmaraton můžou běžet i čtyřčlenné štafety. Hlavní závod odstartuje 4. června v 19 hodin. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Vysílání Jihočeské televize pokračuje. Hostem studia Z dnes bude herec a dabér Kamil Habich. Mějte se hezky a na viděnou. Zprávy o počasí a Veronika Elhotová, vítám vás. Pojďte se společně se mnou podívat, co nás čeká. Středa bude skoro jasná až polojasná. Odpoledne ale musíme počítat s přibýváním oblačnosti a místy s přeháňkami. Ojediněle by se mohly vyskytnout i bouřky. Povane mírný jihovýchodní vítr o rychlosti 2 až 6 metrů za sekundu. Odpolední maxima vyšplhají na příjemných 20 stupňů Celsia, a to na Českobudějovicku. O stupeň chladněji na Písecku. Biozátěž hlásí jen mírný stupeň na čísle 1. Počasí v příštích dnech bude stále spíše pod mrakem, doprovázené místy i občasným deštěm. Teploty ve čtvrtek pak mírně klesnou a naměříme kolem 14 stupňů. Zprávy o počasí jsou u konce, přeju vám hezký den. Našemu maličkému byly 3 roky, když se náhle objevila rakovina. Náš život se převrátil na ruby. Nemocnice, léky, operace, okamžiky bez naděje i naděje. Ale do příběhu naší rodiny vstoupil anděl. Dobrý anděl, který nám pomáhá. Staňte se dobrým andělem a podporujte rodiny s dětmi, které se vlivem vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Jako dobrý anděl víte, komu pomáháte. www.dobryanděl.cz Přemýšlíte nad výměnou oken a dveří? Oterm je jedním z největších výrobců plastových, dřevěných a hliníkových oken v České republice. Nově je Oterm také dodavatelem kvalitních interiérových dveří. Najdete nás v Českých Budějovicích na Ledické třídě a nově také v Táboře na Křižíkově náměstí. Žádejte okna od spolehlivého výrobce. Žádejte Oterm. Nemo Reality. Šumavské a jihočeské nemovitosti. Nemo Reality. Žijte svůj život a prodej nechte na nás. www.nemoreality.cz Profesionální stěhování AAA Rivo. Naše služby využívá i výrobce obráběcích strojů společnost Kovosvit Mas AS a mnoho dalších velkých firm. AAA Rivo. Odstěhujeme cokoliv a kamkoliv i vám. Přeji vám hezký den při sledování nového dílu pořadu 4 tlapky. Teď na jaře přichází do ordinací hodně psů s nadváhou. Čím je to způsobeno? Je to způsobeno především tím, že psi se dělají před zimou tukové zásoby, jednak se přes zimu méně hýbou než během jiných ročních období a jednak jsou překrmováni během vánočních svátků. Z čeho by se tedy psí strava měla a neměla skládat? Psí strava by se měla skládat především z krmiva, které je určené pro psy. Neměly by dostávat nic od stolu, žádná kořeněná jídla, tučná jídla, jídlo, které je určené především pro lidi, tak by pes vůbec neměl do své misky dostat. Znamená to jenom granule nebo třeba speciální konzervy, maso? Znamená to vlastně cokoliv, co je určené pro psy. Samozřejmě to musí být v nějaké určité kvalitě. Nekupovat jenom ty nejlevnější krmiva, ale snažit se vybírat třeba i podle složení.
ale můžou to být i granule, můžou to být konzervy, může to být klidně i vařená strava. Co může nadváha našemu pejskovi způsobit? Může způsobit spoustu dalších problémů, jednak problémy s pohybovým aparátem, problémy s kardiovaskulárním systémem, různá metabolická onemocnění a podobně. Kdy je potřeba nadváhu zvířete začít opravdu řešit? Měli bychom to začít řešit ve chvíli, kdy opravdu vidíme nějaké problémy, problémy s pohybem, problémy se vstáváním, problémy s dýcháním, kdy si všimneme toho, že ten pes opravdu už třeba nabyl dvojnásobku své váhy, což se stává poměrně často, není to nic výjimečného, a měli bychom se nechat poradit od veterinárního lékaře. A stačí třeba upravit ten jídelníček, anebo se musí přidávat pohyb? Určitě je důležité přidat i ten pohyb, ale nejdůležitější je opravdu upravit ten jídelníček, a to především vyřadit jakoukoliv lidskou stravu. Existují i nějaké speciální diety pro psy? Existuje spousta různých speciálních diet pro psy. Existují všelijaká prémiová krmiva, která už se teďkon zaměřují na to, aby jsme byli schopni u toho pejska snížit nadváhu. Výborně, já moc děkuji za povídání, budeme se těšit i na příště a vy zůstaňte s námi, protože i dnes vám ukážeme jednoho nalezence, který hledá nový domov. Nové pány hledá kříženka německého ovčáka Elza. Je to velmi příjemná, starší, úplně zdravá dáma. Přestože už její 10 let, na svůj věk vůbec nevypadá a je velmi aktivní. Zvládne klidně další procházky a výlety. Se všemi lidmi i dětmi vychází velmi dobře, jen s ostatními zvířaty má problém. Dobře by jí proto bylo jako opečovávanému jedináčkovi u domku se zahradou. Elza zatím čeká v Animal Rescue v Českých Budějovicích. Nábytek Ideál. Ideální nábytek pro vybavení vaší domácnosti, kanceláře, penzionu či ubytování. Naše zboží je vyrobeno z přírodního masivu a lamina. Taktéž vám na míru zhotovíme sedací soupravy, matrace, kuchyně, skříně a mnoho jiného. Už jste to viděli? Jsou celý nový a větší. Největší speciálka na kola a elektrokola ve třídě Standard, Sport a Profi. Cyklohelmy, brýle, dresy a cyklooblečení, inliney a jiné. Kola a elektrokola z Dysportu. www.dysport.cz. Auto Future, zastupující značky Fiat, Fiat Professional, Alfa Romeo, Jeep a nově Kia. Dlouholeté působení na trhu, nejvyšší kvalita poskytovaných služeb, autorizovaný prodej a servis. auto-future.cz. Metropol už za chviličku začne divadelní představení Kdo je tady ředitel? A jednu z hlavních rolí hraje pan Kamil Halbich. Dobrý den. Dobrý den. Jak je vám před představením pokaždé? A obzvlášť dneska, když jste přijeli úplně tak... No, to chci říct, že je mi jinak v Praze a jinak na zájezdu, protože my jsme teď skoro 3 hodiny byli na cestě a teď jsme vlastně před 5 minutama vystoupili, tak je to takový, že za půl hodiny se člověk musí tak jako přehodit výhybku a dělat, že se nic nestalo, že jako, a dělat ještě to, že já nevím, v 1 hodinu ráno jako budeme v posteli a ráno nějaká práce, no. Na to ale je lepší jako nemysle. Patří to k tomu, že jo, samozřejmě. Musíte se hodně přeorientovat a dostat se do té role, co všechno k tomu patří? No já vám řeknu, samozřejmě jak u čeho, ale my tady to, teď jsem se zrovna díval do programu a my to 25. dubna to budeme hrát 7 let, jo, takže jako zase, že by si člověk musel opakovat text přímo před představením, anebo se nějak zvlášť jako soustředovat to. A baví vás to pořád? Je tam ještě možné najít něco nového? Baví nás to, protože mimochodem je to, já nevím, plus minus 280 repríz a vyprodaných, jako jo, takže ono vždycky ta energie, nebo prostě to, jako už tam máme
samozřejmě jako svý místečka, kde víme, že ta odezva většinou přijde, takže jako, koho by to nebavilo. Že? Chtěl byste být šéf nebo ředitel? Máte nějaké takové ambice? Ne, vůbec. Nikdy a nebudu ani. Přísahám tady před divákama z Českých Budějic. Vy jste se narodil v Liberci. Ano. Tam jste hodně sportoval. Ano. Dělal jste atletiku? Já jsem atletiku, zejména když jsem byl na gymnáziu, dokonce i na takový úrovni, jakože mistrovství České republiky a tak. Konkrétně dálku a trojskok, ale pak jsem se na první pokus dostal na damu, takže tam moje sportovní aktivity jakoby skončily. Nebo začaly, ale jiným způsobem samozřejmě. A co vás odvedlo od sportu k divadlu? Co byl ten hlavní popud, že jste se rozhodl? Tak sport byl koníček a já jsem se velmi záhy, kolem 12-13 let, jako rozhodl, že chci dělat divadlo. Začal jsem v Liberci chodit do divadla, začal jsem amatérsky hrát. A tak jsem to směřoval k tomu nějak racionálně, že to by mělo být moje povolání. A jako ta výkonnost v té atletice nebyla taková, abych jako někdy v budoucnu jako pomýšlel, že se tím třeba budu živit nebo že budu jako přeborníkem nějakým. A to ne zase. Kdo vás nejvíc ovlivnil na damu? Na damu? Co se týká herectví, tak jednoznačně Dana Kolářová, protože to byla moje úhlavní jako profesorka, i když by to slovo třeba nerada slyšela, na herectví a od ní jsem si vzal jako úplně bezesporu nejvíc. Teda. A co nejdůležitějšího vám sdělila ohledně herectví? Já si mám tu jednu zásadní větu, začínejte, když začnete studovat roli, tak od myšlení té postavy. Ono v té době, já jsem absolvoval v roce 90, tak druhá polovina 80. let, se tam hodně razila takový ten systém Stanislavského, takže to bylo takový, jako jak se nalíčit, jak být i v mý jakoby, fyziognomii, jak být tlustý a tak dál. Ale paní Kolářová nám od začátku říkala, začněte od myšlení té postavy. Tak to jsem si jako do vínku odnesl. Po Damu jste hned nastoupil do divadla Pod Palmovkou. Ano. A brzy, velmi brzy jste začal hrát Hamleta. Já jsem nastoupil v 90. roce a v 92. jsem hrál Hamleta. Jak dlouho jste ho hrál? Jsme ho hráli asi 3-4 roky. No. To bylo v období, kdy zase do divadla úplně tak nechodili lidi. Pár let po té revoluci, nebo 2-3 roky po té revoluci. Ale nakonec, já nevím, jestli jsme měli nějakých 60 repríz, což na tu dobu jako bylo celkem hodně. A tak tak. Pak jste hrál také v divadle Rokoko, ve Švandově divadle jste dnes. No, já bych to upřesnil. Ano. V Rokoku jsme hráli, to jsme s bratrem Míši Dlouhýho, s Vladimírem, jsme vlastně byli ve dvojici, ale to jsem hostoval. Hostoval jsem v divadle v Řeznický a za studií v Národním divadle a v Realistickém divadle. Ale ve Švandově divadle, s kterým jsme dneska přijeli, tak já jsem tam byl 11 let v angažmá a před 3 lety se mi narodil synek, malej, Matěj. A tak jsem se rozhodl nějak po dohodě s ředitelem, že půjdu na volnou nohu, abych si tak jako víc rozhodoval o svým čase. Takže já jsem takový, jakoby, jestli se to tak dá nazvat, stálým hostem Švandova divadla. Hmm. Nelitujete toho? Zatím toho nelituju. No, protože já tam dohrávám 4 inscenace, tak, které jsou vlastně vyprodaný, takže zatím to nějakým způsobem funguje, tak zatím toho nelituju. Hodně se objevujete v seriálech. Máte rád seriály? Jako divák? Jako divák a pak jako herec. Já mám jako divák rád seriály ty starý, jako F.L. Věk byl jednou jeden dům a seriály tady z toho ranku, shodou okolností, ty, který se jmenoval, tak režíroval pan režisér Filip, s kterým jsem teda to štěstí nikdy neměl a už nebudu, protože pan režisér už je starší. Ale to byl můj šálek kávy. Jako. A jako herec? Jako herec to beru, záleží na postavě, ale tak samozřejmě všechno se dělá takovým jako větším tempu a tak dál, takže to není úplně to nejpříjemnější, co se týká tady té profese, ale tak patří to k tomu. A jaký ze seriálů jste měl vy osobně nejraději, ve kterém jste hrál? Četnické humoresky třeba? Já jsem měl nejradši Dobrodružství kriminalistiky, ale to byly uzavřený díly, jo. Tam se každý herec objevil vlastně v jednom díle. Tam já v tom jednom jsem měl vlastně hlavní roli toho vyšetřovatele. A to se dělalo filmovou technikou, režíroval to pan Moskalik. A tak to dávám na první místo. Máte rád rozhlas? Miluju rozhlas. To jsem si oblíbil za poslední roky úplně nejvíc, teda skoro bych řekl. No. A jsem tam poměrně, to musím zaťukat, jsem tam poměrně často. Teda. Teď jsme začali předevčírem.
takovou inscenaci rozhlasovou o skladateli Handlovi a hlavní roli má pan Price, takže já prostě mám to štěstí, že teď 4 dny budu jako ze 2 metrů pozorovat pana Price v rozhlase a to je úplná bomba pro mě. Teda. To já ráda slyším, že máte rád rozhlas. Rozhlas je i moje domovina. Zbývá vám čas ještě na golf? Dneska jsem byl trénovat, my jsme jeli ve Budějic, tak jsem byl trénovat, jsem trošku rozhozený z toho, že mi to vůbec nešlo, ale já si ho najdu ten čas, no. A těším se, jestli můj synek třeba, jako až bude starší. Můj trenér mi říkal, že třeba kolem 5 let už by tak jako to mohl zkusit. Jo. A já bych byl rád, kdyby ho to bavilo a měl bych takyho svého parťáka vlastně na golf, jo. Ale samozřejmě za předpokladu, že ho to bude bavit, aspoň jako mě. Já vám moc děkuji za povídání. Bohužel už musíme končit, protože už vás volají, budete muset na jeviště. Tak zlomte vás. Čert vás ven. Naschledanou. Naschledanou. Jsme strůjci svých osudů, protože ani talent, štěstí či pouhá náhoda ke konečnému úspěchu nestačí. Cesta k němu bývá trnitá a plná překážek. Mnozí se po ní vydali, neodradil je první neúspěch a svého cíle dosáhli. Jsou houževnatí, pracovití, umí být tvrdí, ale i naslouchat ostatním. Nechte se jimi inspirovat. Sledujte příběhy úspěšných Jihočechů s Lenkou Pokornou. Dnešní pořad začneme pozvánkou za sportem. Ve 23. kole změří své síly týmy, které ještě v loňském roce měly prvoligový primát. Dynamo v pátek na svém hřišti přivítá Otroky z Hradce Králové. Českobudějovičtí po špatném podzimu ještě neprohráli a stoupají tabulkou. Druhý tým Národní fotbalové ligy dorazí na jih Čech v plné sestavě. Výkop je v 18 hodin, tak přijďte budějovické fotbalisty podpořit. Od čtvrtka až do neděle můžete v Kaplici navštívit chovatelskou přehlídku trofejí. Myslivecká akce už má dlouholetou tradici a i letos tu můžete obdivovat spoustu trofejních úlovků. Výstava začíná ve čtvrtek v 10 dopoledne. V pátek a v sobotu bude otevřeno od 8 do 18 a v neděli do 12 hodin. Na zajímavou historickou výstavu můžete dorazit do budovy Státního okresního archivu v Českých Budějovicích na Rudolfovské třídě. Expozici Jan Karel Václav Zikmund Lucemburkové, Budějovice a Jižní Čechy můžete navštívit v sobotu 16. od 9 do 17. a ve stejném čase pak ještě v týdnu od 18. do 22. dubna. Designový nábytek Office City. Spolupracujeme s italskými firmami. Nabízíme široký výběr kancelářského a sedacího nábytku. Italský nábytek Office City. Navštivte naše showroomy. Nově v Českých Budějovicích a v Praze. Office City. Zahoďte starosti za hlavu. Je tu pro vás Office City. HB Automateriál. Váš dodavatel kompletního sortimentu autodílů pro osobní a užitkové vozy všech značek. Navštivte nás na Novohradské ulici v Českých Budějovicích nebo na naší pobočce v Trhových Svinech. HB Automateriál. Váš dodavatel autodílů. Protivínský chléb. Chléb pro celou rodinu.